Patriku, teďka nás čekají ty důležitý svátky, co? No jasně, budou Velikonoce brzo, no. Proč to řešíme? No, možná by tě víc zajímaly tyhle ty pohanský. Zdravím lidi, já jsem Patrik Kořenář a tohle je Martin Rota. A dnešním sponzorem jsou ty původní svátky. Pouze ty původní svátky, TM, copyrighted a tak dále, nám umožňují oslavovat tyto zimní období pouze s tím klidem a harmonií, jak to bylo původně uvažováno. A ne jak později následně, že přišli nějaký kolonisti a začali na to navazovat svátky, které měly jen odpoutat pozornost. Takže pouze ty původní svátky s Bohem Saturnem, těm mnohokrát děkujeme. Jako děkujeme za sponzorství, to jsou těžký prachy. No. A dneska, Martine, řešíme. No tak Patriku, co řešíme? Vároční zázrak teleportace, Martine, naší době. Bylo to moc uncanny, moc, jako nebylo to příjemný sedět na tom druhém místě, musíme to jako vrátit zpátky. Tvoje místo je lepší, ale to je. Prostě jo? Tvoje místo je lepší a proto to nebylo příjemný sedět na tom druhém. Dobře, rozumím. Dneska, Martine, řešíme samozřejmě po nějaké době Saturnálie. Já mám pocit, že jsme měli nějaký stream lomeno video už nějakou dobu zpátky, ale možná jsme se nesoustředili na ten správný aspekt, a to je sice, jaké zvyky se poutaly s tímto římským svátkem, který mimo dneska končí. V podstatě, protože Saturnálie tak, jak byly slavený, byly od 17. prosince do 23. prosince. Takže vlastně dneska je vrchol, a to znamená, že zítra, ale furt si myslím, že lidi ještě zítra můžou slavit. Mm-hmm. Jakože to není problém, jako můžou samozřejmě vzít ty tradiční pohanské zvyky, jako dávání dárků a stromeček, že jo, a nějaké jídlo a komunita a tak dále. Ale myslím, že přesně, ale mohli by jako plus nějaký možná modernější verze, co na to napasovali. Jsem viděl nějaký panoramata se dávají takhle jako pod stromeček občas, takový jako zátiší, jo, jako nějaký chlív tam je, tak nějaký postavičky, jo. To jsou ty moderní věci. Nějaká diverzita tam je, co jsem koukal, jo, nějaký tři právě diverzitní pánové tam přicházejí, takže to jsou ty moderní Vogue věci, jako to je. Je to strašný. Je to hrozný, no. No, nicméně mohli bychom se podívat právě na nějaké na té zvyky těch původních teda Saturnálí, který slavili staří Římané. S tím, že už je zajímavý v tom, že to, co my tady budeme popisovat. Říkám, ale on je to celkově takový jako Vogue, že jo, když to vezmeš, tak je tam prostě nějaká ta jako taková jako trojice, co je ve skutečnosti jeden, a je to vlastně ženská i chlap a to. Jo, jako je to pravda, no. Jsou tam nějaký jako věci ohledně panenství a dál, řeší se tam nějaká forma jako věci kolem porodu, že jo, a početí a tak dál. No, vlastně je to strašně. Do toho, co vlastně, že jo, blízkovýchodní všichni, že jo, tam bílýho člověka by pohledal jako pod tím stromečkem, prostě. No, to je přesně ono, to je dneska prostě, to je v podstatě ta genocida, velký nahrazení, jak by řekla Lorenza. Ano, přesně tak. A dneska se teda podíváme na ty zvyky s tím, že důležitý je říct, že Saturnálie se za A neslavili napříč římskou říší, takhle královstvím, republikou, impériem stejně, a zároveň máme různý jako zmínky o tom, takže jako ty zvyky nebyly jako přesně daný celou dobu. Ale jeden z těch zvyků, který my jsme tady dnes předvedli, byly právě prohození rolí. V prohození rolí bylo důležité, prostě pán a otrok, že se prohodili, ne, prostě prohodili si buď místo, anebo se vlastně do jistý míry srovnali. To znamená, že třeba otroci měli normálně večeři, mohli prostě se účastnit té večeře, s tím, že jsou zmínky o tom, že buď jim sami pánové jako nosili to jídlo, anebo všichni pospolu teda večeřili, a dokonce otroci si mohli dovolit svobodu slova normálně ten den, prostě mohli si říkat, co chtěli, mohli prostě kritizovat to pána. Samozřejmě s takovou to jako v normách, protože všichni věděli, že ten svátek končí. Jo, že tak, jak já jsem to pochopil, že tak do nějaký míry to bylo přesně takový jako, že jo, jako cosplay, to je něco jako, když youtuber bude na noc bezdomovcem. Jo, hezký, že se snažíš jako jako by předstírat, že tady jde, že děláš to samý co ostatní, ale on je to možná trochu něco jiného, když to děláš jeden. Takže co já vím, tak vlastně to bylo i, že to právě ta radost pro ty pády a tak bylo, že byli uvolněnější mravy mohli mít, protože i když si byl, jakože, co se říkalo samozřejmě o Římanech a tak dále, jakože dekadence a tak dále, tak stejně byly určitý společenský, určitý společenský způsoby, kterýma se měli jako chovat, a najednou, že jo, tam mohlo dojít k tomu, že ty otroci to vlastně mají mnohem lepší, že si můžou dělat co a říkat takhle, co chtějí. Ano, den, dva, možná. Bez tím to jsou, jakže to bylo, otroci, ano.
otroci, tak. Možná je tam nějaký. Jo. S tím, že dokonce ještě na to znamení, což jsem vlastně nevím, jestli bylo v tu chvíli víc ponižující nebo ne, a oni nosili takový konický čapky, který v podstatě byly znamením jako osvobozeného otroka, takže v tu chvíli to nosili jako všichni, i pánové, i kmáni, a všichni vlastně měli, aby teda, aby oslavovali. Zároveň Římani odložili takovou tu togu, tu, já nevím, jak jsem to přesně říkalo, ten oděv, jako všichni známe, a nosili takový řecký barevný oblečení. Aha. To znamená, že to, co by se normálně netolerovalo asi jako společenský oděv, tak najednou to bylo haha, to vůbec nevadí, to si můžeme dneska dovolit, jo. Do toho se samozřejmě pilo nezřízeně, což přesně souvisí s tím, že pojďme trošku si to užít a najdeme si záminky pro to, takže nezřízené pití tam patřilo taky. Hazard, přirozeně. Mm-hmm. Hazard si myslím, že je součástí každé správné štědrovečerní tabule. Přesně tak, primárně kostky, jak říme, měli hrozně rádi kostky. S tím, že ale tam bylo, no, další věc, která by se dala navázat, byly dárky samozřejmě. Dárky. Dávání dárků, ano, přesně tak. Já musím říct, Martine, že jsi byl velice, velice blízko římskému zvyku, protože se darovali takový voskový sošky v podstatě. Aha, okay. To znamená, že voskové sošky různého typu byly teda tou formou daru, s tím, že teda já musím říct, že se cítím jako velmi... Já musím říct, že když jsem to držel, protože já jsem se to jako, vlastně já jsem to držel teďka poprvý, jsem si dělal v krabici, ale že když jsem to držel, tak jsem musel říct, že ano, má to tu gravitas, kterou bych chtěl. Ano, mě přijde zajímavé, že to držíš za ten stonek, což je, ty takhle držíš kvůli tomu, že myslíš si, že piješ bílé víno, aby se ho neoteplil rukou. V podstatě ano. Protože já jako člověk, který je víc jako na pokojově připraven, tak jako držím takto, což mi vyhovuje víc, jako, že to je ten způsob. Buď seš připravený na pokojovou teplotu nápoje, nebo seš Američan, který neví, jak držet skličičku s vínem. Ne, tady jde o to, že červený víno můžeš držet takhle. Jo, rozhodně, já jsem to pozoroval v různých jako filmech a seriálech, kdy jako vidět člověka držet skleničku klidně i s vínem nebo s šampaňským za stonku je extrémně vzácná událost, nebo se na to musí aktivně myslet. To je jen taková jako úplná. Ale já to zvyk, no nějak. A já mám takový pocit, že takhle bych to měl držet. No, nevím. Ne, tak já jsem a to... Vidím tvář našeho pána a spasitele. Dobro, jasný, jako, tak já to beru polo špačka, víš, tak jako špačka. Jo, takhle. Říkal, že když držíš takhle, jak držíš prostě buď nějaký likéry nebo prostě takové věci, co se podávají při tom a za stanku držíš prostě Oze. Věci, co se mají podávat chlazený. A já měl pocit, že mu pak zakrývám obličej, víš, než pánu spasitelovi. Takže tak ono, když to držíš takhle, víš, tak to podpoříš jako, že to stále nezakrýváš. Jo. Ještě bych to mohl držet takhle. To je samozřejmě elegantní. Správnej korbel, že jo. To znamená, že mě by zajímalo, Martine, jestli máš plánu obdarovávat jako své blízké. Ale ty počkej, ty jsi vyráběl svíčky. Že jo? Jo, no. Budeš to dávat jako dary? Nebo jsou pro tebe? Ale co pro mě především? Bylo, že legit Saturnálie věc je vyrábět věci z vosku a svíčky, jako a darovat je případně. Jakože já, jako ten svíčky jsou především pro mě a hlavně jako, takhle já jsem pár lidem dal svíčku samozřejmě, protože to je jako velice, velice, jak to říct, samozřejmě má to tu hodnotu, člověk to vyrobil to, ale musím říct, že samozřejmě moje svíčky si myslím, že nejsou něco, co bych měl dávat ve skutečnosti lidem. Jo. Já si myslím, že používám nedobrý vosk, jakože ten vosk, který používám, by neměl být, no jako... Jo, to je vosk těch včel, co žerou lidský maso, předpokládám. Ne, můj největší problém, ne takhle, já dělám jednu malinkou chybu, jako někde dělám chybu a nevím jak to, já mám pocit, že moje svíčky mají zásadní problém v nedokonalém hoření, jo, kvůli tomu, že si myslím, že ten knot, který používám, tak je moc silnej, že máš různý druhy knotů na velikost svíčky. A problém je, že já mám svíčky ve skle, jako většinou, a ve chvíli, kdy to prohoří dolů relativně, tak dojde k tomu, že vlastně už tam není dokonalý spalování a začne to trochu čoudit. Aha. Takže vidíš prostě jako černý, jako lehce, ne černý kouř, jako že by z toho šel prostě dým, jo, nebo něco takového. Ale prostě už tady vidíš, že můžeš jako začoudit něco pořádně tím. A to je jako ten nedokonalost mých svíček. Jako dobře hořej, jo, jako dobře hořej, kvůli tomu mají dobrý plamen, mají dobrou výhřevnost a tak. Ale tady tohle je nedokonalost, kterou se snažím jako vychytat. No. Já koukám, jestli chceš trochu jako stmavit strop sazema. Víš, to by bylo docela cool, že? A je to znát, že jo? Není to stín jenom. Jo, dobrý. Já si myslím, že časem to bude krásně mít ten správný feel toho starověkýho světa, kde prostě ty saze pořádně byly, že jo? Jo, jako je to jak u kuřáků, no, jako mě teda. To je správný, no. S tím, že další v podstatě tradice, kterou byste mohli najít pro ní oporu u různých historiků, třeba Plinia mladší a tak dále, bylo, že pokud vám nevyhovovaly tady ty způsoby slavení svátku, to znamená prostě příliš hlučná zábava, gambling, pití a tak dále, tak je naprosto legit jako najít nějaké vlastní místo, kde se schováte, protože to dělal třeba prý Plinius mladší, že prostě ho jako netankovali tady ty oslavy, musel se vždycky někam schovat a číst si, protože to bylo
Prostě ty čedi slavějí to, já chci mít klid na studium, to je hrozný, jo, se nedá, jo. Takže se lze schovat, je to legitimní strategie, teda prej, evidentně. Hezký teda, introverti teda existoval skrz historii. Přesně tak, přesně tak. Samozřejmě v tom případě je i dobré zvolit si u štědrovečerní tabule krále Saturnálie, což je ten, který to je v podstatě osoba, která je tak nějak zvolená davem a jím cílem je rozproudit zábavu. Takovým způsobem, že v podstatě bude dávat stupidní úkoly, který ho zrovna v jeho opilé mysli napadnou a prostě řekne, a teďka všichni skočíme do bazéru, woo! Tak si vlastně představuju, jako když to řeknu v nějaký vznešený latině, obvíněný latině, tak takhle nějak zhruba zněly ty příkazy, což jsem teda, aspoň co jsem tam četl, takže se jde o to, že vždycky říkat nějaký věci, které prostě rozpodí tu zábavu. Předpokládám, ale že to bude mít, musí být všichni zhruba na stejný hladince, aby to mělo ten správný dopad. Pokud je král sám nalitej a ostatní sedí u toho stolu, tak možná by to nemělo mít takový, dopad. Já jsem přemýšlel o legendárním filmu The Room, že jsi si viděl. Já jsem ho ještě neviděl celý, abych si přiznal. Ne, tak tam je skvělá ta scéna, kdy právě navrhne, aby šli lidi ven. Aha. A co jdou ven, aby ona mohla podvádět svého přítele, který je na té party. Aha. Což je samozřejmě, kdyby vojde k tomu. A já jsem si říkal něco takového, teda jako, nějaký takovýhle strategie pokročilý. Samozřejmě všem doporučuji film The Room. Je absolutně úžasný, pokud jste nikdy neviděli. A je to taková jako velice společenská záležitost, na kterou koukat, protože budete sedět a dělat si srandu z tohoto filmu. A následně o něm je, jak se jmenuje ten, ne dokument, ale film o filmu, v podstatě, kde byl James Franco Takže to je some Disaster Artist. Disaster Artist, to jsem viděl zrovna, no, a neviděl jsem originál, to je hrozný. Tak. Hele, jako ne, že ten Disaster Artist je prostě... Mě to docela bavilo. Jako jo, je to v pohodě, ale je to takový jakože, já nevím, pijavičení na tý skutečně geniální tvorbě. toho, ano. Co je The Room. Dobře, uznám, že to by se nemělo takhle kopírovat takovýhle dílo, no, s tím, že to je hrozný. No, takže ne, prostě, ne. Podívej se na originál. Jakože já ti ale řeknu, že to je prostě, lidi právě říkají, že mají problém se skrz to dostat, a já už jsem to viděl několikrát. A já nemám ten problém, jako, to je fakt jako super. Já jsem měl problém skrz dostat se jako řadu seriálu na Netflixu, takže si jako nebojím se do roomu přímě. To jako, ale Birdemic je dokonalý taky, to doporučuji. Birdemic. Birdemic. Birdemic je jeden z nejlepších filmů. Ale tady teďka při nám budu doporučovat. Jo. Na oslavu Saturnálií, ano. A Birdemic 2 taky skvělej. Birdemic, okay. Birdemic, okay. To se musím podívat. Jo, je to skvělý, má to úžasnou environmental zprávu, kterou se nám to snaží předat. Jako vůbec není úplně stupidně tam dávaná, tak je to skvělý. Že se ptáky by vás nezautočili, nebo ne? Ne, to je globální oteplování, ovlivňuje ptáky a oni pak explodujou, co či co. No, no tak, a to jsem neslyšel Grétu říct, jako. To tam není řečeno, ale rozhodně se tam ukázáno. O tom se mlčí, jo. Jo, takhle, dobře. OK, ale to mě najednou zajímá, ten film. Dobře. S tím, že samozřejmě to, co by stálo za to už štědrovečerní tabule, vždycky jako čím ukončit nějaký proslov, nebo jak jsme se tady hezky sešli, že jo, případně, když tam jako občas se cinká, že jo, aby přišel strýček Saturna, rozhodl se dálky, nebo jak to, já nevím, jak to má každý. Nebo Kronos, záleží, pokud jste řekové, tak Kronos. My máme teďka strašnou, a tady bych řekl, a hodně použité slovo dementní tradici, jako u rodiny, a to je, že říkáme, to je krásný, to je jak na štědrý večer. Aha. Ještě štědrý večer a je to kvůli tomu, že babička, co měla Alzheimera, tak když se dělala u štědrovečerního stolu, tak říkala, tady to máme krásný, to je jako na štědrý večer prostě, takže, což je skutečně stařecká demence, technicky vzato, a teďka jako na vzpomínku, tak si to všichni říkáme, jako to, je to takové. To je ale hezká vzpomínka. Je to hezký, ne, jak ono to bylo vlastně strašně jako roztomilý, že to babička jakhle dělala, přesně, protože tak bych to brala, jako. Ona my jsme jí, že každých 5 minut připomněli, že on tak nějak to jako je ten štědrý večer. A ne, jako ta myšlenka furt jako tam nezasekla, ale ne, to bylo velice milý a jako babička byla fakt jako šťastná v tu chvíli, bylo vidět, takže jako to bylo. Takže vlastně je to taková velice jako pozitivní vzpomínka. Okay. Školy jako zvláštní, no, takže to. Takže někdo má to je tak hezké jako na štědrý večer a někdo má třeba jo Saturnália. Ano. Což se jako tak provolávalo tak vesměs, jakože si vyhrál nějaký argument nebo chtěl si dát jako tu jako tečku velkou za něco a jako je. Ne, tak tohle to by byla ta zajímavá věc, to by byla ta zajímavá věc, kdyby právě babička měla to, že jo, kdyby jsme se dozvěděli takovou extra informaci, že nakonec to je pěkný, to je jak na Saturnálii, že zapomněla, že to... Jí to říkal Šibak Rozmat, poděkovali jsme velmi staré babičce a poslali jsme jí spát. Rozumím, dobře. Takže já si myslím, Martine, že to jsou takové jako základní věci, co by si měl člověk zapamatovat na tyto svátky a samozřejmě by si je řádně užít nezávisle na tom, jak ty Saturnálie oslaví. Přesně tak, je důležité oslavovat
tyhle ty věci pořádně. Přesně tak. Nezávisle na tom, že dneska končí, můžete to protáhnout. Prohoďte si role, to je to důležité. To je velmi důležité, ano, přesně tak. Pokud byl někdo velmi dominantní u stolu, případně měl něco na starosti, to znamená, že pokud to byla vždycky mamka, kdo připravovala večeři, v duchu Saturnálií, mazejte pomáhat, tak. A pomáhají je stejně, jo, jako sakra, nabídněte pomoc občas. Jenom je to víc cool, když to zakomponuješ do tradice. Určitě. A proto to řešíme. Proto to řešíme. Ale lidi, kteří mají skutečně ty pořádné svátky, jako ty skrytý, který nám jsou, jako ani se k ním nedostaneme pořádně, jsou ilumináti. A my jim děkujeme a doufáme, že nám jednou prozradí ty svátky. Snad, a těmi ano. Jsou? Těmi jsou Arctic Foxtrot 1, Corvus Corvus DSK, Patapouf Jazz, Krysopes, Hexman, co znamená, že jsem měli to fakt a vítězí. Šími osobně nebyl na chrasti na 3128, 3.0 na Varan, Pavel Šimerda. Kanál byl smazán. Pan Garvan celou to Jiří Prochy, ten tady není, Gortyrač, Michal Pikarvek, Křichová, Lukáš, Archie, John, 605, Max, Volo, Vidé, Moj, 3, TG, Galgalmu, Anime, Kanál, Blue, Zat, Vodol, Petr Hála, Pít, Mary, Jakubelin, Jan Ravenský, Michal Wolf, Pizbaby, Jafon, Klinkar, Josnos, Eliše, Přemysl, a podcastový tým. Takže vám děkujeme, děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. A nazdar. A dneska by technicky za to měla být fakta. Doufám, že toho nebudu litovat, ale... Já se plánu koukat na Štědrý den ráno. Ok, dobře, takže budou muset být fakta, tak.